Čau lidi, dneska tady je Martos a dneska jsme na serveru. Jak se jmenuje? Trade Minecraft. Výměna v Minecraftu a dneska se budeme snažit udělat co nejlepší Team Fortress. Pro vás, pro vás. Mám kritik. Vojto, konečně už mám... Jo, v jakým týmu mám? Večeranýho. Oh. Oh, crap. Doufám, že je to dobrá mapa. Vojto, seš tam? Jsem červený, no zase jsem. Počkej, čekej na mě ve středu. Tak sedu. Ve- Víš, na spavnu. Ne, na spawnu. To je ono, to je ta písnička. A to se. Kde? Jo. OK, Vojto, máš taky tohleto? Co? Tady to, co mám v ruce. No. A víš, co já vidím? Nemá. Že ti z toho čouhá ryba. Vojto, pojď do prostřed, tam je to dobrý. Nemohu já. Počkej, mě As? já jdu do tebe, čekej na mě. Ne, Vojto, padni do té... Padni do té díry ve prostřed, vidíš ji? Jsem jí. Tak, teďka čekej na mě. Ups, počkej. Ta není moje. To jsem nalaje Máťovi. Pojď do The End. Ne, Vojto, tam ne, The End, pojď sem. Tady je to do Nedru. Vidíš? Aha, Pojď, End, tam pojď. Co? zlej. Aha. Bav, jsem s tebou. Tak já spolu jsem. On je s náma tady ten. Bav. Mamko, nebudu ty páky už. 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Tady je pár, ty Vojto. Pojď to hraj normální písnička. Tady to. I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. Počkej, Máťo. I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. Aha. Tam jdu dolů. Zase taky. Co? Na to tak na někdy měl snažit.
si děláte srandu. Ne. A už jsme přijeli jsme Ona už tady není možná. v endu. No, to není. Já tam jdu taky. Vojto. Jdi na mě. Kde seš? Čau, Vojto. Jdeme, rychle, pojď. Vojto, koukej, pojď tam. Nepišně, tady to možná, Vojto. Aha. Vojto, a na tady to nešloupně, koukej, Vojto. Co to zabilo? Woohoo! Jsem tam kvůli tom zemním, hele. Co? Jsem tam kvůli tom zemním. Jsem šel do té brány. Ne, Vojto, pojď do toho. Nebo ne, tak čekej na mě. Čekej na mě před tím tam, kam jsi šel. Předtím já jsem byl vevnitř. A jak se to jmenuje? Sakra. 100 něco prostě. Sakra. Ježiš, už otevřít, kámo. Kde to není? Strogane nebo co, já nevím, jak se to píše. Strawrace, jo? Možná. Hele, Vojto, tady. Vojto, ty odsaď nevylezeš. Pojď, Vojto. Vojto, ne. Dobrý, Vojto, to udělal. To rozbil, pojď, Vojto, a koukej, tady se dostaneš ven. Pojď na, tady na to. Vojto, pojď na, pojď sám. Tady. Tady určitě bude někdo tajný. Tak nic, tak pojď, Vojto, sem. Jo, Vojto, koukej. Tady zabij, Vojto. Vojto tam nejde. Pojď, vem endu. Ty jsi ještě nebyl na pařbě. Endu? Tak byl do endu. To je the end. The end. To je the end. Hejde. Já už tam jsem. Jseš tam? Až jsem musím poslat. Teď jsem tam. Jo, to pojď, jdeme. Koukej. A teďka koukej, Vojto. Pojď tady. Já si piju drink. Jdeme, Vojto, pojď. No. Půjdeme tam. Koukám ho. Koukej, Vojto. Vojto.
pojďme. Sleduju vás tam. Z věže. Kde? Ty věže. Ty jsi nahoře? Mhm. Hezky. Koukej, Vojto, koukej. Koukej, co umím. Koukej. Ty jsi za skauta taky? Tady se líp. Tady v tom se líp. Ne, do skauta. Sakra. Jenom to. Dej mi to letělo na křepu a dej mi tam další páje. Ne. Nezamastila. Tak co, Vojto? Čekám na sebe. Kde? No na kým? Pojďme do Ne. té palice, no, u té palice. Čau, co? Vidíš mě? Ne. Tady, nahoře. No já už vím, ale já už vím. Jo, mi to nejde udělat. Vojto, koukej, jak ti to ukážu. Tak. Koukej. No. Jo? Ne, tak takhle ne. Šep. Akrát. A to se mi povedlo. Potřebuješ, Počkej, jo? chvilku počkej. Potřebuji živote. Co se stane tady? To je konec. Je. Vlastní deskuta. Jdeme. Ještě jdeme. Když tak se omlouváme za to, že to až tak moc nekomentujeme. Je to naše první videa, takže ještě nevíme, o čem jsme tak mohli mluvit. Ale když se nějak o to pokoušíme nějak zkoušet ty videa dělat častěji. A nedám to video. Slabý disk. Někde tu No, která mě zabila ta pálka. mě zabila ta pálka. No, pojď jdeme. Já jdu do toho mezi Pio. Ne, tam ne. Jenom píš, ale já to kasto. Nebo ne, to pojď, zkusíme něco jiného. Co jinýho? Třeba... Třeba to... Tak jo, oni mě tady snaží se zabít. Pojď, rychle, pojď, zdráme. Pojď, musíme zdrhnout jim. Tady jsou, to nezabíje, je zdrháme. Chci nahoru. Wow! A ono to zabíjí. Proč mě to zabilo? Já se nahoře. Jo? Tak čekaj na mě. Jo, čekaj na mě. Nebo ne, pojď na to. Prostě na to her. Ne, na to jsme my vlastně, Vojto. Čekaj na mě. Někdo mi píše, než to mě. Vojto, to mě ty píšeš? No.
jsem taky nahoře, Vojta. Jdu to s tou Co? reaguje, co? Já jdu to s tou reaguje. Ne, Vojta tam nechoď. Jdu to plasku. Nebo jo? Počkej. Kde seš? Čekaj na mě. Jakže, kam jedeš? Jo, tak pojď. Čekaj, já si zkusím nechat tam mrznout. Nedáš to. Ne, ty ne. Tak ne. Pomoc, já jsem se seknul. Aha, já jsem zamrznutý, Vojto. To je zblajno. Dobrý. Tak pojď, Vojto, jdeme. Pojď na... Ne. No, pojď sem. Vojto. Vojto, pojď. A to někde jde. No. Jo, hezký. Tohle je vlastně PvP. A kde seš? Tam, jak se tam střílí, zabíjí. Tak kde? Je tam to, Co? nevím, jak se to jmenuje. Jak je tam ten modrý portál. Tam to. No počkej, nechoď sem, někdo tu není. Zašle mnou. Sakra, ty tady. Ty, zpátky. Pojď tu. Já tady snajpu normálně úplně odstřel. Jo, a potom si šel i ty, vidím. Nechte mě. Snajpa. Já jsem čepenej, co? Nedáváte. Jo, tříská jsem. Vojto, pojď, jdeme. Pojď na do N. Pič. Ne, já jsem umřel. A já taky pomyslel, jo. Vojto, tak pojď na to. Vojto, pojď za mnou. Vojto, ty máš to samý jako já. No, Tak pojď, Vojto. jak se to dostalo? Vojto, pojď. Ne. Pojď na the end. The end. Vezme tak. Kde seš? Vojto, pojď se musíte se dostat za mnou, jo? Zabil jsem ho. Jsem na disku.
Já vím, co musím udělat, já jsem... Vojto, nestůj na tom, kvůli toho to nejde. Nesmíte na tom stát. Až potom, až tam někdo... Nebo jsme to rozbili. Já nic nerozbil. To jsem na ně. Já nic nerozbil, vůbec nic. Vojto, koukaj. Počkejte, toho se tady vezmeme. Pět. Na někoho šest. Pojďte, ono už to funguje zase. Pojďte, už to funguje. Wow. Co to se nahoře? Já jsem v divné místnosti. Jaký? A říkaj, já musím se dostat na spaven a zavedu tě tam. Co? Jak se dostanu na spaven a zavedu tě sem. Jo, Co? já spaven. Pojď. Já nevím, jaká místnost vůbec. Co to je? To je divná místnost, co? Tady jsem se našel. Pojď, tady je jeden diamantový a jeden ten. Jdu za diamantovým. Pojď, já jsem diamantový. Hm? Pojď, já jsem diamantový. Jsem diamantový. Ha, ha. Počkej, já musím dojít. Tohle je nějaký divný. Oj! Ten má nejvíc bodů, Vojto. Tady ten má nejvíc bodů, ten má 999. Jsem nahoře. Ty jsi umřel? Tady ten má nejvíc, Vojto. Ten je ohnivej totiž. Ty jsem schodil to nepla. Foul je můj. Co? Dal si foul, takže je můj. Cože jsem dal? Foul. Nedal. Je můj, Vojto, budeme takhle nebo nebudeme takhle jumpit? Jde dobrý. Ne, jo, dobrý. Jumpim. Jo, ne. Ne, jo. Sakra. Jsem v nédiu. Jo, já jdu za tebou. Jestli se do nédiu dostaneš. Co? Jestli se do nédiu dostaneš. Nédiu, ne endu, jo. A jak jsi tam dostal? Počkej. Jsem spaven a ukážu ti to. Jo, já vím, že tady někde je nether, ale nevím kde. Já ti to ukážu, no. To mám. Je vanka. Jsem na spavnu. Okay. Čekaj, já musím smazat teď, abych neměl plný invent. Můžeme čekat? Můžem. Počkej. Nenapiju se. Počkej, čekaj na mě. Tak co?
Pojď. Tak já jsem slízl dolů. Check it down, Vojta. Check it down. Amen, pojď tam rychle. Jo, to se najde jen schoden. A to, že jsem kývnul. Já. Počkej, já jsem mrtvej. Tak Máťo, jdeme a do toho vodního pasáhy. Jsem. Hele. A už víš, ne. Jo, Vojto, pojď skákat. Ne. Dnešní let's play bude z Minecraftu. A vidíte, jak vidíte, tak jsme v Nedru. Cheatnuli jsme si zbraně. No, to je normální ten mod. Ale jak vidíte, tak tady běháme. Nemusíš lhát. Co? Já jsem zpátky. A taky. A to pojď. Nebo nenatočíme teďka Minecraft. Skyblock, Nether, Pandu. Co? Já se tam chci dostat. Co seš? Kde jde? Jo, tam jde, Vojto, tam jde se dostat. Jo. Vojto, pojď. Jdeme Tady cestovat. koukej. Tady to jde takhle cestovat. Ne, Vojto, my jdeme blbou stranu, pojď. Pojď tam. Čekaj, já se napiju. Čekaj, Vojto, ne. You're not crap. Počkej, tajka, Vojto, koukej. Praví, kde to jsme? Už spavnul. Ne, Vojto, pojď. To vede ještě dál. To by mělo být ještě dál. Ne, na druhou stranu, pojď tam. Nemyslím si. Jsme tu! Tak to jenom rozbít. No, mělo by se tam dát nějak dostat. Oj, to nedáme teďka Minecraft? Pojďte, koukej, kam se máš Musím dostat. jít za domácí úkoly, mám jít. Aha. Takže čau. Vojto, počkej, já jsem se někam dostal, to musíš vidět. Já už jsem se odpojila. Tak, nic. Ale zdrohy. Tak, čau. Tak, čau.